pouští a pouští. To bude hlavním tématem nového racing magazínu. Vítejte u jeho sledování. Nejdřív vás vezmeme do pouště v Saúdské Arábii a pak, aby se to nepletlo, i do pouště ve Spojených arabských emirátech. Pouště prostě není nikdy dost a sledovat budeme 19-letou Aliu Kolocovou, překvapení letošního Dakaru. Ani tentokrát nesklame a bude to hukot. Ale také vám ukážeme, jak a za kolik vydražit závodní helmu Jiřího Mičánka a možná přijde i kouzelník, tak připoutat pivo, bramburky a vyrážíme. Hezkou zábavu. V téhle poušti kdysi chytal zloduchy slavný Old Shatterhand alias Caraban MC. Teď o 150 let později tu chytají závodníci Waypointy. Časy se mění. Karel Máj by se divil a zřejmě by seknul s psaním. Vítejte na prvním závodě světového a blízkovýchodního poháru FIA Baha Saudi, neboli Rally Hail. Na startu je přes 40 super drsňáků a je tu i 19-letá Alia Kolocová se svým francouzským navigátorem Sebastianem Delaunim. Duo otřískané posledním Dakarem a otřískané bude i teď. Jen to ještě neví. Tuhle dvojku čeká nejdřív prolog a pak tři ostré etapy. Nic jednoduchého. Dakar skončil před 3 týdny, takže naším hlavním cílem je tady se znovu zvyknout na auto. A zatím je to dobré, cítím se fajn. Ano, a fajn to opravdu bylo. V prologu to sice dost klouzalo, ale dvojka Bagheera to zvládla. Kdo by nebral páté místo? A to se nepouštěli do žádných větších akcí. Zřejmě slušný oddíl. Ale jo, dojeli jsme slušně a myslím, že zítra to může být dobré. Ale já měla pravdu, zítra to opravdu dobré bylo a chvíli to bylo dokonce moc dobré, protože bagírácké auto krátce i vedlo, to se prostě neomrzí. Startovali jsme jako pátí, předjeli jsme pár aut a najednou jsme se uvědomili, že vedeme, že před námi už nikdo není. Neměli jsme najednou před sebou žádné vyjeté koleje, což bylo trochu těžší na navigaci, ale zvládli jsme to a nestratili se. Trochu nám spadl výkon motoru, takže jsme některé duny nemohli vyjíždět přímo a museli jsme si hledat jiné stopy, což nebylo jednoduché, ale zvládli jsme to. První etapa byla ale fakt hodně rychlá, velmi rychlá. Úplná brnkačka to sice nebyla, ale Alia zvládla i další dvě etapy a v pohodě si dojela ve své kategorii pro páté a celkově pak pro sedmé místo. Alpine right, seen it. Kameny a písek, kam se podíváš, ale v cíli to byla velká sláva. Za minulého režimu by se řeklo další úspěch socialistického sportovce. Imperialisté dostali opět za vyučenou. Dneska stačí říct jen gratulace. Bavilo mě to, bylo to hodně rychlé a zároveň v těžkém písku. Myslím, že se nám to povedlo, takže super. Bylo tam všechno, kameny, velké duny, vyschlá koryta, skoky a přejezdy a my dojeli sedmí, takže je skvělé. Rally Hail je za náma, myslím si, že jsme udělali dobrý výsledek, naučili jsme se spoustu věcí, si myslím. Zkoušeli jsme intenzivně pracovat na setupu, bohužel na poslední stage se nám to extra nepovedlo, šli jsme kompletně špatným směrem, takže Alia neměla dobrý auto na závod, ale
celkově si myslím, že je to další posun v kariéře týmu, v kariéře jezdce a můžeme se těšit na další rally za dva týdny. A tohle už je za dva týdny. Vítejte ve Spojených arabských emirátech a ve čtvrté největší poušti světa prázdné pustině. V místě, které nahání hrůzu i ostříleným chlapům. Tak jsme právě v Abu Dhabi na druhém podniku světový rally. Je to Abu Dhabi Desert Challenge. Alia se účastní v té nejvyšší třídě Ultimate s revem T1+. Ano, a žádná ořezávátka tu rozhodně zase nestartují. Je tu slavný Katařan Al Attiyah, je tu Seth Quintero a je tu také třetí z letošního Dakaru Martin Prokop. A mezi nimi zase 19-letá holka s autem, které jako jediné ze všech nemá turbo, což je na výkonu znát, ale bodky si kvůli tomu nikdo nerozkoušel. Ovšem, záhul to byl, o tom žádná. Hrozně těžké, je to velká výzva. Neuvěřitelně těžké, hlavně pro piloty. Kdybychom měli náročnosti srovnat Abu Dhabi Desert Challenge s Dakarem, tak během Dakaru jsme jeli dvě extrémní pouštní etapy. Na druhé straně hranic Saúdské Arábie, tady jsme těch etap měli 5. Ty nejtěžší duny vůbec v Emirátech. Jsou to stejné duny, jako se jeli na Dakaru, v podstatě ta dvou etapa. Je to je to fakt složitý závod. Složité to opravdu bylo, a to tak, že velmi. 5 etap, přes 2000 km a tuny písku, ale Alia to zvládla, nejenom že dojela, ale nakonec skončila ve své kategorii 7. a mezi všemi 13. Tohle nečekal nikdo. Například Martin Prokop skončil až za ní. Bylo to fakt složité. Obrovské duny, které není jednoduché přečíst, hluboký písek a někde to bylo fakt hodně rozbité. Na jedné straně to byla zábava, na druhé straně hodně těžké. Ty duny jsou tu úplně bílé a ve slunci se v nich ztrácíte. Vůbec není vidět bod, kde se ta duna láme, ale bojovali jsme a zvládli jsme to. Třetí den byl písek velmi, velmi měkký. Hodně dun mělo velký náklon, takže bylo potřeba předvídat trajektory. Ale nikde jsme se nezasekli, jen jsme chvíli přistáli na předku auta a ztratili jsme pár plastů. Ano, potlesk si tahle nejmladší posádka pole rozhodně zasloužila. Třeba i za to, jak zvládla zlobící převodovku. Zkuste si to vyjíždět obří duny bez trojky. To fakt nechcete. Third gear doesn't work. Yeah. Third gear. Yeah, third gear is broken. Já to pořád slyším. Dvojka, čtyřka, dvojka, čtyřka, dvojka, čtyřka. Pořád dokola. Hrozné. Asi nejdelší byl čtvrtý den, tam jsme udělali pár chyb, chyby řidiče i chyby navigace. V dunách to bylo obtížné a jednou jsme tam i uvízli. Pak jsme museli měnit i kolo a nefungoval nám zvedák, bylo to složité.
we got the flat tires. Well, I have to go out of the dunes. Byly tady nehody, kdy prostě ostřílení borci odstoupili, zlomili si záda, měli takovou tu mořskou nemoc, kdy museli zastavit, byli do helmy. Prostě neuvěřitelný, jo. Bylo to opravdu dlouhý 5 dní s velmi nebezpečnými dunami. Jsem ráda, že jsem v cíli živá a zdravá. Závěrečná etapa byla docela příjemná, posledních 100 kilometrů pak uteklo. Hodně jsem si to užila, navíc jsme se dobře umístili, já jsem spokojená. Já jsem rád, že jsme v cíli. Nakonec jsme skončili 7., což beru jako absolutně perfektní výsledek. Poslední etapa, 7. místo, absolutně nejrychlejší etapu, kterou jsme kdy jeli. Tak je vidět, že Alia se s autem zžívá a jede rychlejš a rychlejš a troufá se na daleko větší střelbu, než když jsme vůbec s tím autem začínali. Takže za mě úplně super závod, výborný výsledek a těším se na další. Bylo to fyzicky, psychicky extrémně náročný, bolestivý a dojeli jsme do konce. Celý tým udělal výbornou práci, si myslím, že se nemáme za co stydět. Všechno tentokrát zakončíme v Brně, kam pozval svůj tým a své partnery Jiří Mičánek junior a chtěl jim představit mimo jiné i nejnovější film o minulé sezóně a byl z toho velký úspěch. Gala večer se vším všudy. Brno je prostě zlatá loď. Rekapitulace byla krásná, bylo to shrnutí našich 17 víkendů v 22 minutách. Myslím si, že tam byly všechny momenty, ať už to vítězství, nebo ty pády, ty nehody a byl to průřez sezonou a je to hezké video. Ale hezké to bylo i potom. Hlavním tahákem večera byla totiž dražba téhle Mičánkovy závodnické helmy. 350! Je to kousek za bratru 130 tisíc korun, přesto se o něj strhla doslova mela. Hlásili se všichni a výsledek? 2 615 tisíc korun. Tohle nevymyslíš, to nečekal nikdo. V Brně se zkrátka může stát všechno. Kouzelník sice nepřišel, ale přišla Lucka. Vzhledem k tomu, že jsme začínali na 1 koruně a přihazovali jsme po minimální částce 5 tisíc korun, tak jsem si nedokázala vůbec představit. Představit si to nedokázal asi nikdo a zaskočený byl i sám Jiří Mičánek. Tohle prý netušil, jedno oko nezůstalo suché. Ta helma se vlastně vydražila za nějakou částku a na to se tady strhla taková lavina, že lidi přihazovali mimo tu přilbu a vybrala se tato velká částka 2 620 000. O to víc nás to těší, že tento celý výtěžek jde na dobrou věc, na Klokánek a ceníme si toho. 750 tisíc korun.
Nečekali jsme to, nesmírně si toho vážím. Já si ani nedokážu představit, co to zítra, až to kolegům vlastně a kolegyním budu moct říct, co to spustí. Já jsem se těšil, ale to, co se povedlo tady, Lucy, to je ohromné. Pokud letošní sezona se povede tak, jak bychom si přáli, tak já bych si přál, abychom se teď příštím roce zase setkali, mohli si pustit dokument a mohli třeba zase udělat něco na dobrou věc. I piloti a týmy zkrátka můžou dělat dětem radost a to je dobře. A to už byla taková pěkná tečka za tím naším racing magazínem. Naschledanou příště. Sponzorem pořadu je Build Synergy SRO. Sponzorem pořadu je Jurex Vos SRO, soukromá stavební a servisní společnost. Columnate Industrial, sponzor pořadu.